chce tři dorty. Chce dort pepinu, dort slona a dort vláček. Co, já to strávím zbytek mládí, nebo co? Tři hůhu, no. Ty děti jsi skromná, tolik dortů. Takže tam jsme taky vyřízený. Napsal jsem dopis, to jsem si myslel. Čili v tom případě stačí převzít napečené cukroví a ozdobit 24. stromeček.